Harenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Příjemný čtvrteční podvečer na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. Právě teď začíná předsilvestrovská Harenda Live s kapelou Silver Bliss. Pánové jsou nachystáni, za bicími sedí Jirka Malík, u basové kytary je Tomáš Černek, na kytaru hraje Lukáš Horák a u mikrofonu je Viktor Polášek. A my si dáme hned první pecku a ta se jmenuje Na chvíli se vrať. Co barvy smívá a zítřek vyprodám. Do stěny křičím, chci tě, chvíli spím, chvíli sám, bez tebe jsem, umírám. Chvíli pím, chvíli rám, bez tebe. Žal stíná, jsem slepý, máš nepropustnou skrýš. A vteřinou si budem cizí. Dlouho spím, dlouho sám, bez tebe jsem, umírám. Dlouho pím, dlouho mám, pocit, který škrtí. Ještě jednou zdravím všechny harenďáky u rozhlasových přijímačů, ale taky na kanále YouTube Českého rozhlasu Ostrava, kde právě teď probíhá Harenda Live s kapelou Silver Bliss. Zdravím kluky. Ahoj, ahoj. Viktore, já jsem se tě chtěl zeptat, teďka se v kuloárech hodně píše, že vy jste jako taková spíš ostravsko-pražská kapela, tak co je na tom pravdy? Jako těžko říct, jestli ostravsko-pražská, já teda v Praze bydlím,
a dojíždím na zkoušky do Ostravy. A já jsem původně od Zlínského kraje. Takže ještě to je všechno úplně jinak. Je to nějak namixovaný Zlínsko-Pražsko-Ostravská teda. Jak ty to máš s muzikou? Začal jsi už třeba jako později, anebo už tak jako malej kluk jsi do něčeho bouchal, brnkal do kytary? No já jsem právě začal docela pozdě, i když já jsem začal ve Svatém pluku z Uherského Hradiště. Takový rokový sbor. A zpívali jsme klasiky z 60. 70. a tam mě to hrozně chytlo a přihlásil jsem se na konzervatoř, kde mě přijali do Prahy, na Ježkovu. A potom jsem pokračoval dál ve studiu na JAMU na muzikálovém herectví. Muzikálové herectví, máš za sebou i nějakou jako hezkou roličku? Jako mám malý roličky, jsem dělal, mám jako hezkou, vzpomínám asi na Robina Hooda v Kalichu, pak jsem měl takovou malou hezkou roličku v Drákulovi a měl jsem docela hezkou roličku v tom, v Kudikamu ve státní opeře od pana Horáčka, který jsem tam hrál s Vojtou Dykem, tak to bylo takový super. A jak se dal dohromady tady s ostravskou partou, jak proběhla tahle ta fúze? Tak já se tady s Tomášem, naším basákem, znám už kolik, Tome? Je to asi 11 let, ta historie je poměrně jako dlouhá, protože jsme s Viktorem spolu hráli jako dříve, asi před 11 lety v kapele The Swan. Potom Viktor na nějakou dobu odjel do Brazílie, potom se za nějakou dobu vrátil a jako dával inzerát, prostě, že hledá kapelu a já jsem to viděl právě, tak hned jsem mu psal, protože v té době jsme zrovna hledali zpěváka a myslím si, že to jako 100% klaplo hned na první dobrou. Mimochodem Brazílie, tam si provozoval co, capoeiru, nebo si s nějakou brazilskou sambou tancoval na pláži? No právě, že já jsem tam studoval 4 roky tanec, mě dali stipendium na taneční školu a potom jsem se živil jako normálně jako číšník, ale je pravda, že jsem vystupoval na karnevalu 2x. Byl jsem poctěn, jmenuje se to Comissão de Frenchy, je to takový jako, že vyberou 20 lidí, třeba z 500, kteří budou hlavní tanečníci a zpěváci a herci, a tak jsem se dostal ty 20, tak to bylo takový jako pro mě gól. Tak přežít takový festival, to už asi chce jako celého chlapa. Bylo to zábavný, bylo to hrozně, hrozně obohacující, rozhodně na to vzpomínám a budu do konce života. Na chvilinku naše vyprávění přerušíme a dáme si další písničku, která se jmenuje SMS Song a je z dílny kapely Silver Bliss. Je to jak dřív, jen nic neříkej, po tělesách jsem smutno je ti prej, pak zatají, co tajné se jen zdá, obloha má je temně ruky zbarvená, pokoj dva a pravda se tím ský, zavřen jsem já, s očí mě nespustí. Prostě tě mám, tak prosím, jen se snaž, kolem vše znám, jen to nepokáž. Křičet víc mám, to ráda dovolíš, ty radši kůži, já zas mám víc pliš. Obličej tvůj mi všechno prozradí, jen si mě vem, snad nic mi tady nevadí. Pod tebou rád a rukou drtí sůl, cukr je můj, jen se nelituj. Někdy si dým a tu srdce prýmám, tak nevolej, stejně nezvedám. Je stín, když hlavu stíná, po druhé tě hladí smíchem svým. Po druhé tě hladí smíchem svým, když tak zoufale prosím, víc a víc se brání. Znovu leží, stěžka dýchá, na potřetí možná sám to vzdám, až se úplně ztratí. Co ráda ty jen máš,
jsem v tom sám, pěstí mi radši vraž. Pak přečtu rád si, když to dovolí. Oheň já rád, tak škrtni stejně nebolí. Když už se zdá, že chvíli povolím, utáhne nit a nastaví svůj klín. Jak dělat mám, moc spoutaný se zdám, nevěří nic a práskne do sanic. Je to jak dřív, klidně mě vyslíkej, po těle zář jsem smutno, je ti prej. Pak prozradí, co prozradit se dá, obloha má, je temně rudě zbarvená. Pokoj dva a pravda se tím stí, zavřen jsem já, s očí mě nespustí. Prostě tě mám, tak prosím, jen se snaž, kolem vše znám, jen to nepokaž. Je s tím, když hlavu stíná, po druhé, svým. Když tak zoufale prosím, víc a víc se brání. Znovu leží, stěžka dýchá, na potřetí možná sám to vzdám, až se úplně ztratí. Je s tím, když hlavu stíná, po druhé tě ladí smíchem svým. Ale prosím, víc a víc se brání. Znovu leží, stěžka dýchá, na potřetí možná sám to vzdám, až se úplně ztratí na pořád. Na vlnách Českého rozhlasu Ostrava posloucháte Harendu live, pravidelnou čtvrteční porci klubové muziky naživo. Dnes tady máme kapelu Silver Bliss. Pánové hrají nějakou dobu už, ale já vlastně nevím, jak dlouho. Viktore, rok, dva, tři? My hrajeme 2 roky, ano. Já jsem se vrátil z Brazílie v září 2019. A začali jsme zkoušet už nějak v říjnu, v listopadu. Ne, konec září, myslím, nebo nějak tak to bylo. Takže 2 roky, jako je to. 2 roky teďko, no. Takže vy jste taková covidová kapela, by se dalo říct. My máme mega kariéru za sebou. Začali jsme hrát a všechno se zavřelo. Jako jsme tak rok zkoušeli. A kolik teda jste stihli koncertů za tu dobu, pokud nějaký proběh, samozřejmě vím, byl to, jeden... myslím, že mezi těma uzávěrama, karanténama. Takové 4 koncerty to byly. 4 to, 4 možná 5. Tak to není moc, ale já myslím, že ten příští rok bude snad lepší, doufejme, a že se to nějak vydaří a budou i festivaly v létě. A doufáme tak, taky. Na co jsme si tak nějak... to schováváme, hele, a pak až se to uvolní, tak to vystřelíme prostě. Ale vy jste teď docela pilně přes ten podzim pracovali ve studiu v Praze, tak co se dělo? Ale nahrávali jsme teďka 2 singly, nahrávali jsme je u Lukáše Martinka ve Svarově. Takže na tom jsme pracovali poměrně dlouhou dobu, protože nám to jako strašně dlouhou dobu trvá, než ty písničky zaranžujeme, složíme a tak dále. Takže byl to jako kontinuální proces, asi tak rok a půl, jo, dejme tomu, jsme se zabývali těmi dvěma songy. Chystáte se to vydat pouze virtuálně, nebo bude i nějaký hmatatelný nosič? Nic jako fyzického nebude, žádný fyzický nosič, všechno můžou fanoušci najít na Spotify. Jasně. Výhledově příští rok, myslíte si, že už třeba zvládnete celé album, nebo si dáte ještě rok čas na to, abyste se připravili pořádně? No ale já si myslím, jako, že zatím nejsme kapela formátu, která by jako byla schopna jako složit kvalitní album jako třeba o 12 písních. Jako, takže myslím si, že půjdeme furt tou cestou těch singlů jako po dvou, tak ať posluchači mají vždycky co poslouchat a nemusí na to třeba jako čekat tak dlouhou dobu. Tak rozhodně dneska čekat posluchači nemusí, protože před námi jsou 2 písničky. Ta první se jmenuje 80 dní a druhá Za modrou dálavou, Silver Bliss v Harendě Live. Když se jenom na chviličku otočím zpět, zavřený dveře a před náma je 1000 mil, náš svět. Až na konec spálených cest
jsme vládci moří, po druhé nás sněhy zaboří, v hradech z písku ustalen si na nádvoří. Ty jsi má královna, já jsem tvým andělem, za fel tvou žije vše, naše rodná zem, přes hory, přes řeky, od jihu na sever, spolu vždy vím, že se s životem poterem. Já jsem tím králem a ty jsi má princezna, vládnem si spolu a mapa je zbytečná, v rakě jde nahoru, až kde nás nechytnou poštáří zvěst a černou dekou vesmínou. Ty jsi má královna, já jsem tvým andělem, za velkou louží den, tam, kde nás čeká krásný sen. Nejsme v cíli, únava nás nezastaví, v plné volní, přes Abbey Road i přes to dolní, jsme sami sebou, hledky ptáků nás poslední. A ty jsi má královna, já jsem tvým andělem, za velkou žije vše, naše rovná zem, přes hory, přes řeky, od jihu na sever, spolu vždy vím, já se s životem poperem. Já jsem má princezna, vládnem si spolu a mapa je zbytečná, raketě tě nahoru, až kde nás nechytnou poštáří zvěst a černou dekou vesmínou. Ty jsi má královna, já jsem tvým andělem, za velkou louží jdem, tam, kde nás čeká krásný. Ty jsi má královna, kde nás čeká krásný sen. Otočím zpět. Vím, že jsme žili a za náma je milion mil náš svět. Nah.
svíčky zář, co svítí na mou tvář a sílí. Leď vesmírem dál, strach nepoznáš, nejsi sama, však víš, když se zdá, že jsme dva, že to hned pochopíš. Za tebou tma, je nový den, co smysl světu dá. Země aut, má známíš, jsi žhavá kometa, dívat se před, míš vzad, když máš zasadit strom nad hlavou hrom, co ti sílu dává. Posloucháte Harendu live na vlnách Českého rozhlasu Ostrava a my tady máme takový téměř silvestrovský večírek s kapelou Silver Bliss. Viktore, jak funguje kapela na dálku, když ty jsi v Praze, kluci jsou tady, jak dáváte dohromady písničky a kdo vlastně je autorem písniček? Tak tady asi jako, teď se bavíme o celku, jako všichni tvoří část písní, ale hlavní tady jako Tomík, který... Řekni to, Míku. Tak já řeknu, ale my to dáváme dohromady tak, že my ještě máme takové jako subčleny, jo, Silver Bliss. Je to ještě Vojtěch Lukáš, který jako nám aranžuje a stará se o takový jako sound design. A pak ještě máme Luďka Lazarčíka, který jako se stará o tyhle krásné světla. Takže ten měl jako na starosti tohle. Takže to jsou ještě dva jako takové jako nepřiznaní členové Silver Bliss, ale my je bereme jako prostě regulérní parťáky. Jo. Takže to je jako důležité vědět. No a při té tvorbě já vždycky jako chytnu nějaký nápad, teda jako trvá mě to jako vždycky strašně dlouho. Ale vždycky to musí být jako nějaká myšlenka, jako ke které se upnu. A protože jako nedžemujeme na zkušebně, tak takovým způsobem jako netvoříme. Takže pak zavolám Vojtu, řeknu, ale takhle by se mi líbil takovýhle zvuk, on do toho jako dodá něco a pak to už jako kdyby rozebíráme se všemi členy kapely. Takže Jirka dodá jako nějaké groovy, breaky a tak dále. A Viktor samozřejmě jako linku a texty, to jako je výhradně jako jeho záležitost. Texty děláš, Viktore, až na muziku, anebo už máš něco třeba připraveného? A... No jako já to právě většinou dělám úplně už na hotovou muziku, jakože trošku jako je to někdy jako těžký, já mám někdy jako diář nějakých textů, co jsem si napsal, já rád píšu jako básničky a tak, takže někdy se mi podařilo něco jak kdyby vytáhnout, což bude následující song, který se bude jmenovat Černá Petra, a to byl takový jako song, který jsem napsal jak kdyby předem, už jako třeba před 3 rokama. A já jsem to potom jenom dopsal do písničky, protože to bylo moje takové jakože konkurzová písnička do Silver Bliss. Já jsem prostě, kluci mi poslali písničku a řekli, uděláme takový konkurz, napiš si k tomu nějakou linku a nějaký text a tam se to zrodilo, no. Takhle to někdy jako vypadá. Takže ono to nebylo vůbec snadné se dostat dohromady tady s klukama v kapele v Ostravě? Tak ale jako musí si to sednout vždycky, jako jo, my jsme, to nebyl to jako žádný konkurs se zastupili jako zpěváku, to ne, ale jako pár jsme jich vyzkoušeli a vždycky to bylo, jako můžu říct, jako úplně mimo mísu a když přijel Viktor, tak jsme viděli, že to je prostě ono. Jako. Je to pravda, zpěvaček tady běhají po Ostravě davy, houfy, ale zpěváků jako se příliš neurodilo, teda bych to tak řekl.
Tak, takže jsme rádi, jako, že to takhle vyšlo a je to jako víceméně strašně jako komplikované, ale za ty komplikace si myslím, jako, že to stojí. My právě k tomu přistupujeme jako trošku, jako já jsem právě říkal klukům, že už jako nemám 15, že prostě pro mě dojíždět jako před 11 lety Praha-Ostrava na zkoušku 3,5 hodiny vlakem a potom 2 hodiny odehrát a potom 3,5 hodiny zpátky. Je to trošku takový časově náročnější, ale my jsme si hrozně sedli na té první zkoušce. A já jsem říkal prostě za dobrou hudbu, prostě půjdu světa kraj, tak takhle to dopadlo, tady jsme. Až se to nějak celé spraví, ta situace, tak zase třeba začne fungovat pravidelná letecká linka, že jo, z Mušnova na Ruzin jako a zpátky. A nebo potom některé ty kapely si pořídí vrtulník, že to už pak je úplně celkem snadná záležitost. A pak Silver Tryskač. Tak, pánové, před námi je poslední písnička našeho dnešního předsilvestrovského večírku, ta se jmenuje Černá Petra. Viktore, ono se to nabízí, je předposlední den v roce. Máš nějakou vizi pro ten rok příští? No tak já teda jsme hrozně pozitivní, tak jako my čekáme, že příští rok a festivalová sezóna, že se do toho, že nás prostě, že to rozjedeme, že musíme myslet pozitivně, jako teďkom poslední 2 roky, co nás jako chytlo jako kapelu, bylo takové nešťastné kvůli covidu a situaci, ale všechno se to prostě akumuluje ta energie a podle mě příští rok to tady vybuchne. To bude velká, velká pecka. No, tak my si dáme velkou pecku na závěr, milí harenďáci, mějte krásný zbytek večera a užijte si zbytek roku, no a ten příští ať je opravdu lepší. Ale Igore, tak tohle je pro tebe, jo? Poslední song roku. Dobrá, Silver Bliss. Začalo pršet a jde z černé tempery. Naplnil řeky a obarvil kostely. Natekl do vod všem poctivým občanům. Do Rýn, do záhonů. Čím dál víc se brání a přání, a kloud si vezme všechna přikázání. Číž se sklání, čím voda barví její duši a černá z úst valily jen pohádky. Všechno smetí jsem sklopil do hromádky. Vyměl slzy za pár kapek spermatu. Yeah.
sebou svatí nahoru. Ta zbarví vlastní krví nebe v oblakách.